Je ještě teda dlouhý jak. Já bych sem se nesmál, kde pak si, ježišmarja, já jsem teďka kvůli vaku spadnu. No počkej, tak já tě zničím. Da da da, da da da. A jak chceš to tajemství říct? Jaký mám pro tebe? Ne. Tak, jak se to dozvíš potom až ve videu, až budeme dělat někdy. To bychom mohli i teraz. Také krátké. Protože jsme to zatím urobili. Dobře, tak já ti to dá řeknu teďka. No, já, tak jo, tak to uděláme. No, tak dobré. Tak pojď sem, k postelím. Vyspíme se ještě, ne? Nebo nechází už? Ne. Tak pojď, vyspíme se. To bylo daleko. Vy jsi blázen, no teda až tam někam až do džungle, no pojď. Pojď. Taky. Počkej. Nezdržuj. Však more. Nezdržuj. Cigaň. No, dělej. Já mám čas. No dávaj, spí, more, no, se dávaj. No však. A já většinu načím ventu nikdo kogora. Přijímáš. Tak jo, tak pojď, tak to uděláme. To kde? Třeba tady, ať je pěkně vidět to naše. Je to, co tam jak tjum. To je husté. Ty jo, fuj. Já jsem to sám. Tak jo, ne, tak. Ne, tak, fuj. Ne. Ne, se dovolat. Tak jo. Ty dinosaur. Tak my jsme teďka tady na chvilku zpátky a jak vidíte, tak jsme asi teďka zhruba na dobrým začátku, tam už máme postavený Enderportal, už jsme tam byli, máme tam jak všech projitý, tady má Zeky nějaký svůj památníček Clayu, tady má tady chcete všechny barvy a tady máme nějaký různý věci, jinak Zeky to neví, ale já jsem v průběhu tohohle, jakoby jsem v průběhu, jak jsme tady hráli, jsem v průběhu natáčel, čili mám asi pět, asi několika vteřinových videí, různých scének, jak jsme třeba těžili, jak jsme šli. Taky to neví, ale já jsem si ho potají natáčel a sklínoval občas. Takže... A ukážeme, co tady máme, šmejde, nech to. Au. Takže ty pak tady všechno máme. No jo, že jen čo musím ovagit. Už jen čo musím ovagit, tedy keď to zapínáš, tak můžeš divagit. Nic, to je skyně, ta je hodně velká, jak pokud někdo chcete vidět souřadnice, tak jsou tady. Šli jsme sem asi 700 bloků a teďka to je ty o 2,5 hodiny, co jsme předtím ukončili to vyhrávání. Tady máme nějaký kleje, nějaký spriky, jídlo máme hodně. Tady máme nějaký drahý kovy. Tady je něco z nedru. Zaračujem, že to je napísané dobré. Nevím, či to je napísané dobré. Tak si to psal už předtím a stačí jenom mačka potom šipky. No, tady jak tady příkladu. Vidíte, že mám fakt do screenshotu a tady jsme se přihlásili. Takže vidíte, wow. Že vlastně první screenshot je tady někde ve 14.10 a teďka je 16.26, takže no, 2,5 hodiny, takže... Tady to je takový krátký informační video, jste viděli, jak to tady pokračuje a my to tady jsem už... Jsem jině povedal, kedy si začal. No, začínali jsme, počkej, jsme nějak začínali někde kolem druhý, jsme začínali, je to možný, no teďka je 16:30, takže, no 2,5 hodiny, teďka voláme na Skypeu, vidím, tak jo, takže my se to zase teďka na chvilku ukončíme a, a budeme tady zase hrát někdy příště, jako už nám tady se moc nechce co hrát. No tak si myslím, že už toho máme dost. No, já taky, tak jo, takže my se s váma zatím loučíme a...